Světová popová superhvězda, král popu Michael Jackson zahájí světové turné koncertem v Praze už pozítří. V této chvíli je zpěvák na Letenské pláni, kde absolvuje na téměř hotovém pódiu zvukovou zkoušku. Proto se tam vydal i náš reportér Hanuš Hanzlík. Hanuši, co vlastně dneska Michael Jackson celý den dělal? No tak Michael Jackson měl hotel Intercontinental, kde bydlí, opustit už ve 2 hodiny odpoledne. Jeho odjezd se však o několik hodin zpozdil. V 2:30, když Michael Jackson posnídal, mu totiž kdosi přeložil obsah dnešního článku v deníku Blesk. Tam je titulek Sex s dětmi na videu a je to právě o Michaelovi Jacksonovi. Jackson se poté rozhodl koncert zrušit. Toto rozhodnutí nakonec změnil naštěstí, ale prý už si dokonce balil některé své věci. Z hotelu nakonec odjel až v 6:30. A teď je právě tady na Letné na tom pódiu a možná, že je i trochu slyšet hudba a jeho zpěv, jak zkouší zvukovou aparaturu. A tohle jsou obrázky právě před hotelem hotelu Intercontinental, které jsou staré jen hodinu. No, hlavní organizátor koncertu Serge Grimaud popírá, že by Jackson chtěl koncert zrušit. Nicméně podle našich informací, které jsme získali, tak agentura, která koncert pořádá, zrušila všechny akreditace deníku Blesk na sobotní koncert a údajně management Michaela Jacksona chce Blesk žalovat o stovky milionů korun. Nicméně Jackson nakonec, když z toho hotelu opravdu vyšel, vypadal, že má dobrou náladu, ale opět podle našich informací v hotelu ho musel údajně navštívit lékař. No, kam se vydá Jackson tady z Letné, v tuto chvíli nevíme, protože on svá rozhodnutí podle osobních strážců mění opravdu na poslední chvíli. Ale zítra by se měl podívat do Motolské nemocnice a také možná do nějakého muzea. A to je ode mne pro tuto chvíli tady z Letenské pláně asi vše. Já jenom dodám, že samozřejmě budeš Michaela Jacksona i nadále sledovat a děkuji ti.